podle mě tady tohle všechno je o té autenticitě. A to, co teďka vidíme, to, co se děje, ten live streaming, youtubeři, to všechno je autentický. Jo, ti youtubeři, jako ty daily vlogy, to se fakt je. A ti lidi to jako točí svůj den, to je autentický pro ty lidi. Proto je to baví, to je taková reality show. A tohle ty firmy, oni dělají všechno takový hrozně, teďka děláme načančaný. Mě to občas štve taky, jo, my takový obsah taky děláme, ale je to načančaný, hezký, upravený a ti lidé tomu nevěří. Jo, protože jako jsou těch reklam jako hodně a chtějí jako autenticky relevantní reklamy pro ně a chtějí jim jako věřit, oni jim chtějí věřit. Já tomu rozumím, to je tomu, o čem mluvíš, ale když se budu teď dívat na toto video, budu tě poslouchat a řeknu si OK, tak prostě teda dobře zkusíme ve firmě live streaming, tak co mám začít natáčet? No, tyjo, jako co se natáčet? A jako, tam je asi miliard, je placený noha, měl poslat fakturu, dobrý. Kdo chce, tak ať se ozvená, ale ne, já mám si srandu. Třeba na Facebooku máš nějaké otázky, tak si vem prostě produktový manažery a točte odpovědi na ty otázky live. Takový Q&A udělejte, ať se ti lidé ptají hned. Jako, furt nějak, takhle, to je typický problém. Firmy si myslejí, že nemají obsah, mají ho hrozně moc obsahu. Vypouštím nové, já nevím, nějaký produkt, tak udělám produktový demo live. Udělám se na nějaký konferenci, tak live streamu tu konferenci nebo nějakou jako předváděčku, udělám ochutnávačku v obchodě, tak to vezmu live streamu jako ochutnávají jako lidi v obchodě. Jak jim to chutná, ať vidí reálné reakce těch lidí, jestli jim to chutná nebo ne. Ty firmy se budou ale bát to udělat, protože jako, jak se řekne, two-face, jako čelit takový ty jako okamžitý zpětný vazbě, jako tyjo, tamto PR oddělení jako musí z toho úplně vytýct, jako, že něco takového budeš jako dělat. Takže jo, víš co, tohle ta firma musí jako, tady tyhle challenge musí ona jako překonat a jako z konference zákulisí, víš co, ty lidi nakonec podobně baví to, jako jak ten produkt vzniká, víš, do továrny, kde to vyrábíte a jako udělí ten jako jednou za čas live stream s někým, jako lidi, kteří tam pracují, nový pro HR, jo, nový hires, jako lidi, kteří tam jsou pracovat, jako povídají o tom, jak se jim ty firmy pracuje a teda, jako těch možností je hrozně moc, jo. A budou se potom na to ty lidi dívat, protože před chvilkou jsme se bavili o tom, že ten přirozený obsah už je zas tak moc dobře nefunguje. Jako on, dobře, tak jako pokud se nebojí o tom, jako samozřejmě dá se to podporovat, máš na to, jako je věc, jako jak tam získat ty lidi, jo, a nahodou my máme změřeno, že ty, logicky ty live videa mají mnohem větší interakce, že ty lidé tam mnohem víc jako chtějí komentovat než pod video nebo pod fotku. A zároveň to je právě to, ten vtip, jo. Máme změřený, že úplně nejlepší jako ROI v těch všech těch formátů je, když do nich naskočíš jako první a včas. To vidíš na těch youtuberech. Ti youtuberi naskončili do YouTube jako včas. A tady, jako si berže, jak funguje video. Ty, všem fanouškům z té stránky přijde notifikace. Tak jako když chci udělat organický reach, tak sakra dělám live video, protože všem přijde notifikace, že když už jsem jako takový jako s proměnutím žít, že nechci teda platit, tak udělám aspoň to live, protože ty nový formáty Facebook chce upřednostňovat pro to video, pro to live video a ještě navíc to live video, když se ptal jako na ty drahý videa, live video je úplně zero produkce. Mobil a to je všechno, nepotřeba ani tým, jo, můžu si pořídit za 10 000 jako dobrý stativ, kterým se mi nebude třepat jako ruka, jo, a to je jako, to jsou všechny moje produkční náklady. A takže jako to mi snižuje jako množství produkce, jako preferuje to Facebook, takže mám nižší jako CPTčko, že jako to zobrazení, když to budu propagovat a mám mnohem víc interakcí, takže vytvářím mnohem lepší vztah s zákazníkem a je to autentický, takže mi to ti lidi budou věřit, takže je to win-win-win-win-win, jo, ten Facebook není blbej, jo, jako to, co inovují, dělají z nějakého důvodu a to si podle mě ty firmy musí jako co nejdřív uvědomit, že je dobrý do toho naskočit včas a opravdu to využít. Já jsem se to úplně zamiloval teďko, jaký to má negativa? Negativa? Hele, jako ta příprava, musíš se na to líp připravit, než video, které musíš natočit jako několikrát a podle mě je to právě ta okamžitá interakce, jo? Jako je fakt jako ty firmy, když to jako často vidím a říkám to z té firmy, tak říkám, no jo, ale to naše PR lidi nám nedovolí, jako my na to nechceme reagovat teď. A víš, jako že ono to je možná čím větší korporace, tím více ti lidi jako bojí vzít tu zodpovědnost na sebe, jo? Nám nedělá problém streamovat cokoliv, jako kdyby to live streamovat, ať si kdokoliv na cokoliv zeptá, já jako nemám co tajit. A je čeho se tedy bát? No tak jestli ta firma se má čeho bát, tak jako... Tak... Každý ti řekne, že každý se má čeho bát. No jasně, ale to jako pokud, jako ty lidi, když nechci ty zákazníky své poslouchat, tak jako na to já nemám odpověď, jo. Dobře, od koho se v Čechách inspirovat? Kdo dělá v Čechách dobře live streaming? A doufám, že šáneš jinam, než mezi své klienty. Tyjo, samozřejmě sledujte nás, ale... Tyjo, to je dobrá otázka, ale jako... Ono, teď ten live stream se bude trošku měnit, jo? Protože ono se teďka snažili všichni jako hackovat takový to, že tam nemáš ten live stream, až tam máš nějakou aplikaci, která tam různě lajky, voutování a to už teďka zakázaný a nebude to fungovat. A jako paradoxně i jako Ovčáček a Zeman, jo, jako live streamujou. A live streamujou ty věci, jo, jako Babiše jsem neviděl jako live streamovat, takže jako třeba, jako, neříkám, že to dělá jako dobře, ale dělá to, jo, jako prostě dělají to a chcou s těma lidma jako, nebojí se vlastně jako čelit té kritice i čemukoliv prostě jako live. Jo. Takže v rámci to... live streamingu se máme inspirovat Zemana s Ovčáčkem? Tak bych to nechtěl podat, ale jako, fakt jako nenapadá mě teďka firma, který by řekl, to byl dobrý jako live stream.